člověk má už 14 dní dovoleno. Zubní pasta. Zasla. Zubní nit. Neviděl někdo zubní nit? Má samozřejmě. Místo zubní vody potáme po ránu, co? Teda, dělali jsme jiný věci, ale to nic. Důležitý je, že už je na cestě. Tomáš! No kásu! Řezák se hlásí. No, řezáku? Já bych to překous. Však mám z téhle praxe kousání nechtu, to se hodí, ne? Další! Vím, že nic nevím. Nerušte mé druhy. Paráda, paráda. Věc se má tak. Dneska slavíme 77. narozeniny. Což znamená? Čokoládový dort, čokoládový bombóny, čokoláda na vaření, milka a tři panáky zelený. Teda, to bude mít problém spíš někdo dole. Teda, nedej bože, aby to vracelo na hor. Co se nás to vyčistit? Mohl. Říká se mohl, tak tu čeští šatá. Co je do zubů? A ty? Klid, klid, klid. Víš, máme rovnu. Alespoň na narozeně bys nás mohl před jídle vyčistit. Já před jídle. Snad po jídle. Před jídle. Yeah.